Proč Mexikopedie? Protože Mexiko je láska. Ale já jsem fakt nenašla jinou zemi, která by měla úplně všechno. říjen 2013, pamatuju si to jako dneska. Ten den jsem přistála poprvé v životě v Mexiku. A ten den se mi poprvé v hlavě vyloupla myšlenka na to, že tahle ta země patří do knížky. Protože takovouhle úžasnou kombinaci bizáru, krásy a čirýho lidství člověk jen tak na světě nenajde. A tak se stalo. Mexikopedie už vznikly dvě a právě vzniká třetí. Třetí abecedář mexické kultury. Třetí a poslední. A bez zbytečného upejpání můžu říct, že bude vážně dobrá. Možná i nejlepší, i když srovnávat ty tři díly mezi sebou je pro mě strašně složitý. Mexikopedie je totiž knížka pro duše neposedné, stejně jako já, která se dá číst od konce na začátek, od začátku do konce, od písmene X třeba po písmeno B druhého dílu. A nebo prostě jenom jak chcete. Trojka už je napsaná a do posledního puntíku vymazlená. Akorát jí zbývá vyrobit. A o tom s váma chci dneska mluvit. Ve třetím díle spolu nahlídneme pod pokličku praktik temné magie při černýmši čarodějů. Vypravíme se do prapodivně zapouzdřenýho old school Acapulca. Dojedeme na hranice s USA, kde se hraje vabank všechno nebo nic vytouženýho amerického snu. Zajedeme za mexickýma kovbojema Charros a jejich koňským uměním. V nekonečně vzdáleným Olinalá najdeme poklad na konci duhy. A za drnkání písničky Esmeralda mrkneme na tajemství úspěchu mexických telenovel. A vy tyhle tý mexikopedický jízdy můžete být součástí. V předprodeji na Hit-Hitu najdete kromě zbrusunový trojky i dotisk dávno vyprodaný jedničky spolu se spoustou řemeslný mexický krásy přímo od lidí z mexikopedických příběhů. A navíc vám to dost vyřeší Vánoce, když milujete cestování, knížky anebo třeba Mexiko. Pojďme do toho všichni spolu.